Tak zrovna jsme v Ostravě v Třebovicích, vedle Teska. A staví se tu Luna Park, který bude otevřený v sobotu už. Každopádně určitě dojdete. Je to spojené i s nějakým festivalem, by to mělo být. A natáčím momentálně s mobilem, protože jedu z roboty, doufám, že vám to nevadí. Každopádně jdeme na to. Takže tady můžeme vidět horskou dráhu, která se momentálně teďka staví. Vedle toho bude vyhlídkové kolo. King. Ještě v zabaleném stavu. Vedle je booster. Leták, Star Tower. Každopádně ještě tu mají nabít 4 atrakce. Loď, hlavice, autodrom a breakdance. Takže jak říkám, dojděte a určitě si užijte jízdu na mnoha atrakcích. Tady hned vedle Teska.